V Riegerových sadech se konal další pražský piknik. Do sluncem zalitého parku tak dorazily desítky lidí a i tentokrát bylo na co se těšit. Jde o City Piknik. City Piknik je hudební piknik Hit Rádia City a hlavního města Prahy. Letošní léto děláme 5 akcí, 2 v červenci, 2 v srpnu a 1 v září. Co se týče jídla, je tu nepřeberné množství od italské kuchyně přes hamburgery, hot dogy, je tu prosekárna, jsou tu pivovary, je tu zmrzlinárna. Tak my už jsme si dali aperol, míchaný, že? Nějaký takový dobrý. A teď půl na pivečko. Dali jsme se zmrzlinu ze stánku a byla moc dobrá. Mně se to tady strašně líbí, jsem tu poprvé, já jsem za to ráda, jsem sem šla. Koukali jsme tam akorát na ty burgery nějaký, tak uvidíme, jestli do něčeho půjdeme. Už od loňského roku jsme hlavním spoluorganizátorem těchto pikniků. Ty jsou určené nejen pro veřejnost, ale i pro naše magistrátní zaměstnance. My jsme například ještě rádiu poskytli ceny do soutěže. Akce byla pro návštěvníky zdarma a kromě magistrátu ji podpořila také městská část Praha 2. Kdy se snažíme ve spolupráci s Hit Rádiem City otevírat naše parky veřejnosti, aby si sem lidi mohli dát deku, aby si mohli přinést případně piknikové koše, poslouchat muziku, dojít si pro něco dobrého k jídlu nebo k pití a využívat ty parky k oddechu a k relaxaci. Kromě dobrého jídla a pití nechyběla v Riegerových sadech ani živá muzika. Na pódiu tak vystoupila zpěvačka Debbie a kapela Jelen. Natálie Forsterová, Televize Praha.